Václav Michalský, povídka Bim Bam. Saškův otec, řidič kolchozního nákladňáčku, zemřel při nesmyslné nehodě 3 dny před jeho narozením. Hodiny se zastavily, aniž by dosáhly 2 minuty před 9. Po smuteční hostině, když sousedky uklízely v domě, děd Sergej chtěl hodiny natáhnout. Postál tam, natáhl se k řečísku a zamyslel se. Co, Anuško, necháme je stát na památku? Nebyla v tom otázka ani příkaz. Snacha neodpověděla. Ležela nehybně a skrz její smutkem rozbolavilé rty se nemohlo vyrvat ani slovo. Jen kývla na souhlas. Byla prostovlasá a tichá. Začínalo to. Děd Sergej sám zaběhl do kolchozu pro povoz a sám nevěstu odvezl do rejonní porodnice. Celou noc proseděl pod lípou u toho velikého skrytého domu. Za rozbřesku přinesla tlustá naštvaná sestřička zprávu. Gratuluji k vnukovi, je to kluk jako bůh, 4200. Děd se rozplakal. Slzy mu stékaly na šedivý knír, usmíval se a vzlikal. Kluk jako bůh, moje milá, co kdybys mě ho přinesla? Chtěl bych ho vidět, šlo by to, jak se má Anuška? Všechno je v pořádku, dědečku, i ona je v pořádku. Podívat se nemůžete, nakoukáte se později. A čas přišel. Když vezl snachu domů, jakmile vyjeli do stepy, dal jí opratě a sám držel mladíka v náručí. Svojí širokou dlaní chránil jeho červený obličejíček před letním sluncem. A matku se ho nenechal ani dotknout. Nech ho, Anuško, nech ho, chlapeček spí. V zatáčce na hrbolatou cestu děd Sergej přikázal zastavit potah. Probudí ho to, ty jeď, ale já půjdu pěšky, aby se nevzbudil. Anuška chtěla protestovat, ale děd ji zarazil. Tiše, jeď, jeď. Dobré 3 kilometry šel s noučkem po prašném okraji cesty. Doma ho položil opatrně do dřevěné kolébky, kterou celé ty dny vyráběl. Sedl se vedle na taburetku. Vrásky na starcově tváři se začaly vyhlazovat a jeho odkvětlé oči se nalévaly dřívější překrásnou černí. Náhle Saška otevřel oči a zakřičel na celou místnost. Uá, uá! Židle spadla od toho, jak se máma k dítěti vrhla. Saška žíznivě sál z nalitého prsu. Děd Sergej sklopil oči, otočil se, vstal a prošel se po místnosti. A najednou uviděl hodiny. S hrublými necitlivými prsty lehce zatáhl za řetízek. Hodiny se rozešly. A když velká ručička došla na celou, stařičké hodiny, které sestavil ještě jeden z nevolnických předků děda Sergeje, začaly chraptět a za sekundu, 2 naplnilo místnost melodické zvonění bim bam, bim bam, bim bam. Saška sál mateřské mléko, funěl a mlaskal. A hodiny byly. Byly hlasitě. Na celý dům, ulici a svět. Bim bam.